Chcete do Spojených států? Ukažte svůj Facebook. Americké úřady možná bude zajímat i to, co sdílíte se svými přáteli. Za čas už k získání víza možná nebude stačit jen doložit řadu dokladů, ale také odkrýt svou internetovou identitu. Naštěstí o takovém opatření úřady zatím jen jednají. Pamatujete si, co všechno jste o sobě na sociálních sítích prozradili? Za 12 let, co Facebook existuje, těch informací může být pěkné množství. Američané toho chtějí patřičně využít k prověřování žadatelů o vízum. Jak uvedla Prima Zoom, v praxi by to znamenalo, že při vyplňování dotazníku by žadatel musel vyplnit další kolonku zvanou sociální média, aneboli online identitu. A co se stane, když Facebook neukážete? Pro Američany takový člověk ani nežije. Facebook mám a používám ho už asi přibližně 10 let úplně od začátku, co tady v České republice vůbec byl. Používám ho. Mám Facebook a chodím na něj tak jako občas, moc často tam nejsem. No. V Česku Facebook používá přes 3 miliony lidí, ale mnoho z nich by stejně u amerických úřadů neuspěli. A to právě z toho důvodu, že na sociální síť uvádí málo, anebo dokonce žádné informace o své osobě. To svoje hlavní soukromí jakoby hlídám. Já si třeba takový ty intimní věci hodně hlídám. Už tam nedávám vůbec nic, jako dřív jsem tam dávala fotky, ale to už ani teď ne. Protože mi přijde, že to je až moc jako moc osobní. Já právě nepatřím těm lidem, co by přidávali jako hrozně moc fotek. Nemám to ráda, takže radši ne. Jsem tam spíš jako, abych držela kontakt s kamarádama. Na druhou stranu, spousta lidí na Facebooku uvádějí lživé informace, tak aby nevyzradili svou identitu. A to by byl důvod pro zamítnutí víza. I když podle Američanů údaje o sociální síti mají být zatím jen dobrovolné, o návrhu se bude rozhodovat už 22. srpna. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.